Ve studiu Nova Sport máme z tělesněných 541 Bundesligových startů. Je jasné, že já jsem do tohoto součtu nějak nepřispěl. 108 jich naskromáždil Milan Fukal. Ahoj Milane. Ahoj. Neuvěřitelných 318 David Jarolím. Vítej. Ahoj. František Straka, 115. Welcome, Franc. Servus. 17 jich zatím má na kontě Václav Černý. Jaké si udělal za tu dobu podle vás jméno v Německu? Tak, uh, jestli můžu začít, tak, tak jak sleduji vlastně z začátky té Bundesligy i potom jeho přestupu, uh, pro mě osobně byl vidět. Bio, byl aktivní. Uh, ta jarní část do toho vstoupila, jak, jak jak jsme slyšeli velmi dobře. Jo, dal vlastně teď uh, dva mm. góly i. Uh, nemá, nemá tak, nemá tolik asistencí, to je pravda, ale je i důležitý v takové té předfinální fázi, kdy rozjížděl ty akce, jo, byl prostě vidět, byl aktivní. Je mi trošku záhadou, musím říct, že v některých těch zápasech nenastupoval od začátku, byť třeba dal góla a i v poháru dal třeba vítězný gól, pak zase nehrál od začátku. Jo, to, co jsem měl možnost vidět, ty zápasy, tak mě osobně se líbil. ne, Františku. Já bych souhlasil s Niko Kováčem, co řekl, že to je opravdu hráč, který má neskutečný potenciál. Já kdybych ho mohl k někomu porovnat, nebo bych mohl srovnat, tak je to takový český Arjen Robben, který opravdu taky z té pravé strany dokáže neskutečným způsobem na levačku něco vymyslet, dokáže zakončovat dobře, to ukázali v národním týmu. Správně, jak David tady říkal, že v mnoha případech nechápu, proč nehrát třeba, i když se mu celkem dařilo, ale to je zase věc otázka, je to otázka trenéra, ale tohleto momentální problém Wolfsburgu v tom je, že ta efektivita, efektivita, která by měla být, tak není. To je ten problém. Ale jinak, jak tady správně říkáme, pro mě je Venca opravdu ten hráč, který by na patřil. Dneska mi to zase tak nějakým způsobem i zklamalo, Protože i ten zápas, co jsem viděl proti UNINU Berlín, tak si myslím, že Venca 100% patří na hřiště. A, a těch hráčů, kteří dokážou něco připravit a dokážou něco vymyslet, tak může být i rozdílový hráč. O to víc mě to zklamalo, že dneska není základ. Po těch jeho letech v Holandsku si myslím, že to bylo ideálně načasovaný v, v tom věku, jakým je jít do Německa, to znamená se posunout do lepší soutěže i směrem samozřejmě k národnímu týmu, co se týče mistrovství Evropy. A já, pro, pro mě jeho sezóna je, je, velice dobrá. Tam je problém, podle mého názoru, co se týče toho celého týmu, protože ten zkrátka nešlapé a já mám pocit, že, že, s velkýma očekáváníma šli do, do, po, po přípravě do jarní sezóny a ta zatím těch pět zápasů je absolutně špatných a já si myslím, že i Niko Kovač je pod velkým tlakem a Václavu, Václavu, Černýmu. Já si myslím, že v té celé sezóně není co vytknout. Je bohužel pro něj a pro dalšího spoluhráče problém ten, to postavení v tabulce. To znamená, že víc asi se bude klást teď důraz na defenzívu, navíc ještě v tom dnešním zápase proti Dortmundu, který je ve velké fázi nebo ve velkým, ve velký fazóně a určitě e, tam spíš Niko přemýšlivý přemýšlí víc defenzivě, defenzivně a e, já jsem e, jako velice zvědav, jak, jak dnešní zápas se bude vyvíjet. Ono Milan, totiž tady, když se vymeješ v Wolfsburg, tak se rovná frustrace. Je to obrovská frustrace, protože ten tým, tenhle ten klub většinou vždycky hraje v evropské poháry. To, to tak? tak? je, to tak, tak? Je rozumí, že a teď najednou seš sedm bodů od baráže, že budeš hrát u Bundesligu. Tohle to je nepředstavitelný. A to, že Niko Kováč dneska pod tlakem je, to je naprosto logický. a že si dneska nevyhraje, tak podle mého názoru se to balí. Tak to zkrátka je. Jo, teď já aspoň takhle to vidím já, že tohle to je opravdu jeden z těch zápasů, který rozhodne. Já bych jim to strašně moc přál, ale za na druhou Davide nevím. Ale já, když si vemu Wolfsburg v těch minulých letech, tak jsem vždycky viděl rozdílový hráče. Hráče přesně který dokázali, ten Manchester United dokázali být rozdílový oproti těm ostatních a dokázali rozhodovat ty zápasy. Dneska mi to připadá, že ten Manchester nemá toho lídra, nemá toho tu, tu osobnost, která by tohle dokázala táhnout. V tomto je uh, problém momentálně v Osburgu. A to, to není jen otázka trenéra teďka. To je celkově otázka vedení klubu i rozumíš, že šefra, který asi pravděpodobně v tomhle má prsty taky. Takže nejenom trenér, ale celkově <coughs> i ten manažer by se měli zamyslet nad tím, jestli ten mančaf je schopný a má takovou kvalitu, aby vůbec hrál o poháry. A momentálně to tak není. No, to, je, to si, to... Je, je pravda, že ty, ty očekávání jsou samozřejmě vysoké a dejme tomu, když si vezmete těch 15 let od toho titulu, kdy vlastně získali, ty ho, ty ho zažil jako, jako, jako hráč, vlastně konkurenta, řeknu, Hamburku. tak to s Edidem Jekem v čele a dalšíma, já si myslím, že to nastavené bylo velice dobře, ale teď prostě za ty roky řeknu, ty cíle a ty očekávání a to postavení v tabulce na konci sezóny je daleko, daleko prostě z, z, jako rozdílový. Ale problém Wolfsburku, ty už si to uh, načal, je ten, že ano, čekání jsou obrovský, ale s tím souvisí vlastně i ta, i ta transfer politika. Je to klub. Uh, si myslím, že v těch uh, přestupových období uh, tam je obrovská rotace těch hráčů. Jo? To znamená uh, příchody, odchody, Prakticky v každém tom, hlavně samozřejmě v tom letním období, kdy se vymění 50-60 nových hráčů jo, za nemalé částky, další zase odejdou. To znamená, i pro toho trenéra samozřejmě není to, není to úplně jednoduché nějakým způsobem stabilizovat to mužstvo. A těžko se jim navazuje na ty roky Dietra Hekinga, ale Oliver Glasner, který, který naposled byl úspěšný. byl úspěšný. Ale je to pravda, jak říkal Franc, souhlasím, že. Je, že přece jenom ta kvalita těch hráčů, když si vzpomínám De Bruyne tam odehrál, jo? na to nesmíme zapomenout, takovýhle mega hráči, co tam, hráči, hráči co, tam, co tam, odcházeli, tak, tak možná ta kvalita už není taková, ale pořád si myslím na to, že, že ty ambice, které, mají, že by měly být určitě v té tabulce daleko vejš. A ti rozdíloví hráči, o kterých si mluvil Franci, nepočítal mezi ně Wolfsburg v rámci přestupové politiky právě Václava Černého? Ne, tady to bylo řečeno, ale že Venca potřebuje čas, ty nemůžeš očekávat hned, když ti přijde borec z Holandské ligy, že zapadne. Jo, jsou výjimky taky, to je pravda. Ale na tohle to Bundesliga má svoji specifiku, holandská liga má taky svoji specifiku. A na tohle to všechno potřebuješ čas, herní systém, potřebuješ v sobě spoluhráči, kteří ti budou vyhovat a tak dále. Ty úkoly, jaký máš po taktické stránce, ten trenér třeba nutí i vencu úplně hrát něco jiného, než co hrál v holandské lize. Je pravda, že mluvil o tom, že ho musí naučit trošku směrem dozadu. To, je pravda. A to si říkám, jestli není ten důvod, proč v těch velkých zápasech, ať už to bylo proti uh, Bayernu, proti Leverkusenu a podobně, tak nedostával příležitost od první minuty. Ale mě... máš, počkej, ale vždycky máš hráče, je to pravda, máš hráče, který jsou buď teda víc do ofenzívy, anebo jsou víc do defenzívy. A tady tyhleti hráči jako Venca, Arjen Robben neuměl nikdy bránit, to mi neříkej. Ribery, ten, když měl běžet Já to dozadu, po ním nechci, možná to, to chce když, když měl hrát dozadu ty blaho, tak to byl problém obrovský. Je to pravda? Je to tak. To víš, že se je. to taky naučili. Ale to je otázka systému, otázka uh, trenéra. S tím vencou možná i promluvit, rozumíš? Dát mu víc důvěru. Jo. To, že bude ustále naskakovat nebo nebude hrát, pak jenom bude hrát. On měl zápasy, byl výborný a každý asi z nás taky potkal to, že ten zápas ti se ti nepovedl. Ne potřebuješ důvěru. Třeba Potřebuje... Ale, ale potřebuješ důvěru. A zápasu zápasů hrát, hrát, hrát třeba v základní sestavě. A tak, jak jsem říkal, jako na začátku, ty zápasy, které jsem viděl, hlavně teda ten začátek té sezony, kdy jak jsme se bavili, že Wolfsburg potkal v docela dobrý, dobrý formě, kdy ty zápasy hlavně ty domácí vyhrávali, tak tak byl vidět, byl aktivní a přesně musí to být vyvážený. Jo? Nemyslím si, že jako trenér to můžeš mít postavený tak, mám tady ofenzivního hráče, který možná tak do defenzivy úplně tak třeba nepracuje, tak do těch silných zápasů ho nebudeš nasazovat. S tím jako úplně nesouhlasím. A uh, za mě, jako tu, tu kvalitu má, ono to souvisí i s příchodem uh, Chorvata uh, Lovromajera, který, který uh, samozřejmě typologicky možná trošičku jiný hráč. Teď navíc přišel ještě Kevin Berenz uh, v zimě z Unionu Berlín, takže je tam další hráč do ofenzivy, ale zatím... Jestli hraje Venca Černý od začátku nebo ne, tak v té jarní části nedokážou se prokousat k těm třem bodem, bodům a e, proto ztrácejí v tabulce. Ale je pravda, zase když jsem viděl ty poslední zápasy v Osburg, jo, tak malinko chybělo i štěstíčko. Oni ty šance se vypracují, ale zakončí je totálně mizerný. Jo. Tam není borec, který by to vzal na sebe, který by dokázal světě šancí dávat góly. To je i problém. Jo, ven se dal dva goly a pak nemůžeš čekat od, od černího, že ti bude v každý zápase rozhodovat zápasy. Od čeho jsou tam ty ostatní? Jo. To je spíš hráč, který dokáže i ty šance připravit. A když ten servis dává a nemáš, kdo by to měl zakončit, tak je to i pro toho Vaško totálně těžký. Ale zase nedostanu, opravdu ty cíle jsou úplně jiný a, a jak už tady říkal David správně, jo, nemáš, nemáš tam skorera, nemáš, nemáš borce, který by to dokázal vzít na sebe. Je, je normální, že prostě potřebuješ jako, jako hráč do nové ligy, do nového týmu, potřebuješ nějakou, nějaký čas na tu akromatizaci. A to, že prostě Wolfsburg je teď pod tlakem díky tomu umístění a těm, těm bodům, který zkrátka nemá, tak pro toho Václava Černýho a pro jeho další spoluhráče nebo celý ten tým je to velice složitý. Ale já za sebe říkám, jak už jsem říkal předtím, že si myslím, že, že nehraješ špatnou sezónu a to, že prostě to je odůvodnění tím, že jak říkal já potřebuji, aby víc bránil. Zkrátka, já když budu trenér, což naši nejsem, tak, tak, mám, tam kluky, mám tam kluka, který mě udělá 100% do, do, ofenzívy. A hold, mám další 10 nebo 9 spoluhráčů mimo toho golmana, který mě tu defenzivu splnějí. Hmm. Takže to je vždycky o tom, jak to chci hrát. Říkám to správně, jako, Ivi, většině, jako trenéři. Většině, já bych prostě, se zastavil uh, věci a to je otázka systému. No, no, to, to jsem, je, to jsem to teď to právě chtěl jde, říct. To je příborné. No, to... Poněvadž ona otázka, to jestli raj se třema, což podle mého názoru Niko Kováč momentálně hledá to správné rozestavení. On, když, když se ti nedaří, tak jako trenér začneš přemýšlet o tom, jestli to rozestavení je správný. A v mnoha případech se třeba uh, zvolíš 3, 5, 2 nebo 3, 4, 3, uh, naproti tomu, co jsi hrál, 4, 2, 3, 1, co hrajou teďka znamená, že otázka je, jestli ten mančáft opravdu na to je schopný, jestli toto je schopné je produkovat. Jestli je schopný po té taktické stránce to toho A pak jsou to samozřejmě ty hráči, ty halfbackové, jako je který, který, je takový, který by to měl hrát. Ale zase si myslím, že v tomto systému to není až takový to jeho místo. Rozumíš, že on potřebuje zase mu právě mít hráče, který ho bude malinko víc zjistit, jak si říkal Milanej. V tom směru, aby ta jeho ofenzíva byla daleko víc účelnější. Což hraješ toho halfbacka, tam zároveň můžeš i podporovat obranou fázi. To jsou maratonci, sprinteři. Ale který... u, to, u, toho zmiňovaného ten... Robena, který jste, který jste tady vícekrát zmiňovali, prostě ten, ten, přece nehrál, jakože bránil až tak zásadně. A ten rybery. Rybery. A, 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 ale přesně Roben, tak. prostě, no ne, ne. říkám to srovnání, Václav Černý, Roben, jo, nebo, nebo Prostě jsou tam od toho, aby dávali góly, aby se, aby se starali o tu ofenzivu a ne o to, aby prosím mě bránil 90 minut a pak ještě měl, měl dávat góly a připravovat. To je blbost. No další věc je, ty poslední zápasy, tím jak jsem zmiňoval Berence, který přišel z Unionu Berlín, samozřejmě vysoký hrotový útočník, k tomu Jonas Wind, nejproduktivnější hráč v Wolfsburgu, 9-10 gólů a pět, tuším 5 asistencí. Jsou to dva hrotový útočníci, hráli v systému 4-4-2 a ty dva středoví hráči, Nebyli, tam hrál Arnold, který není úplně defenzivní, není to šeska a na jedné straně hrál právě Venca Černý, z druhé strany tuším Peredes, uh, ano, mm. uh, takže ten jako za mě to jako nebylo ani vyvážený do té defenzivy, nemyslím si, že to je úplně problém Venci Černýho, ale celkově té práce, práce toho celého mužstva do defenzivy, není, nebylo tak dobře postavený. A kdybychom měli teďka srovnat Lovrmajera, který přišel z Rennes, z Francie, a měli bychom se mě porovnat Vaška Černýho, to jsou... Já si myslím, že to jsou malinko stejný typy. Rozumíš, že? Jestli si teďka myslíš, že tam bude hrát na, na, na pravé straně, teda Lovro Mayer, že se něco nějaký do nějak zlepší, extra. Podle mě to? A zdaru, ne. Tak. To je ofenzivní hráč, totálně ofenzivní. Tak je to Chorvat a stál 30 milionů. A, a Kovač. Takže <laughs> asi kam, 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 narážíš. Ale já si třeba právě tohleto hráče víc představuju za Berencem, který by dokázal hmm. právě hmm. hodně běhat kolem něj, rozumíš, využívat ty prostory, které ten střední útočník pro ně udělá. Uvidíme, jak to bude dneska vypadat. Uvidíme, jak to bude vypadat. Hovořili jsme o Niku Kovačovi, který je rozhodně pod tlakem výsledků. Nicméně asi nejkritizovanějším a nejpropíranějším koučem podzimní části Bundesligy byl dortmundský Edin Terzic.